ta strategie je do roku 2020, což je relativně dlouhá doba, 6 let. A shodou okolností to kopíruje tzv. Programovací období Evropský sociální fondu. A to je klíč. To je klíč vlastně k tomu, zda si můžeme je to klíčová odpověď na otázku, a kdo to bude platit a skutečně se to, co tam je napsané, bude realizovat. Ty evropské peníze do značné míry tohle umožní. Už teď víme, že jsou schválené nebo existují operační programy, kde se o těch prioritách, které jsou uvedeny v té koncepci, vlastně, tak se mluví a plánuje se, že se na to vyčlení finanční prostředky. Samozřejmě mohou být kritici, kteří budou říkat, dobře, fajn, to tady bylo ale i minulé období a podívejme se, jo, co to posunulo, co to změnilo. Věřím, že se jako ministerstvo poučili, aspoň já to tak slyším, že prostě není smyslem ani nikdo nemá chuť realizovat prázdné projekty, takové to školení pro školení a podobně a že bude daleko větší tlak a očekávání, že ty projekty něco skutečně změní. Takže pokud někdo chce zvýšit zaměstnanost Romů v nějakém konkrétním městě, tak to nebude jenom asi o tom, že ten projekt bude o školení, jak psát životopis, nebo jak si poradit s pohovorem, ale také o tom, že dostane kvalitní třeba pracovní zkušenost, se kterou může jít na trh práce a další poradenství, které mu pomůže jako zdolat ty překážky, se kterými se může potýkat. Pokud je o existenci strategií a jejich efektivitu nebo smysluplnost, tak já nejsem taky fanda úplně různě jako nějakých jako dokumentů politicky nějak postavených, ale ono to bez toho nejde. Ta vláda jinak nemůže fungovat. Prostě vždycky musí existovat nějaký plán. Osobně si domnívám, že řada těch koncepcí samozřejmě nezměnila mnoho věcí, ale některé ano. Jedním z příkladů takového opatření, který je dlouhodobý, tak je vlastně třeba program podpory romských žáků středních škol. Ten existuje strašně let. A díky tomuto programu vlastně se umožnilo stovkám romských dětí vystudovat. Jo. A to si myslím, že je fantastický úspěch. Několik posledních let ty podmínky byly rozšířeny tak, že to nebylo jenom pro romské děti, ty podmínky byly nastavené, takže se do něj vešly samozřejmě i jiné rodiny a je to dobře. Jo, s tím jako nikdo nemá problém a já si myslím, že by takhle ty programy měly být nastaveny vždy. Jo, že Romové by měly být jenom jednou ze skupin, která bude mít příjem nebo bude mít nějakou výhodu s tím spojenou v účasti toho programu. Takže tohle třeba konkrétní důkaz toho, jak ten program pomohl a jsou zatím konkrétní dětské příběhy, existují další jako dílčí věci, které by bez této strategie nemusely vůbec existovat, protože by to nebyl úkol ani cíl, nebylo by to kryto ani státním rozpočtem. Takže ty strategie existovat musí. To samozřejmě, že to neovlivňuje vždycky konkrétní lidský život. To já chápu, že lidé s tím nejsou, jako to tak hodnotí a vidí to jako zbytečné, ale on to zbytečné není. A samozřejmě strategie konkrétní lidské životy těžko můžou ovlivnit. To je potom na těch obcích, na krajích, na neziskových organizacích, které realizují konkrétní programy a oni pak z nich čerpají tu pomoc a podporu. Existují kritiky těchto strategií v tom, že vlastně říkají, no ale tahle opatření vlastně v druhé jako diskriminují vlastně tu majoritu, že vlastně v obdobné životní situaci můžou být přece i neromské děti, nebo to můžou být vietnamské děti, nebo můžou být prostě jakékoliv jiné děti, a nebo dospělí. To asi tak může být. Na straně druhé si ale musíme prostě říct, že česká společnost má vztah k Romům značně pochroumaný a že tahle opatření jsou nutná teď proto, aby ty překážky, které mohou vzniknout, tak aby se překlenuly, aby existoval program na podporu třeba romských středoškolských studentů, samozřejmě. To, že do těch podmínek se vyjdou i jiní studenti, kteří nejsou Romové, to je v pořádku samozřejmě, ale ten program bude potřeba do té doby, dokud prostě budou existovat překážky, které jako budou bránit rozvoji této vzdělanosti.
Pokud například stejně to bude, tak má to přece opodstatnění v případě mateřských školek a základních škol. Musí přece existovat programy, které budou motivovat rodiče, měnit prostředí školy, protože se s tím potýkáme. Potýkáme se přece s tím, že když se objeví někde romské děti ve větším počtu v první třídě, tak to někdy má za příčinu to, že vlastně neromští rodiče své děti odhlašují a dávají do jiné školy. Jo? Nebo existují školy, které jsou takzvaně romské, kde prostě 90% žáků jsou jenom Romové. Takže pokud tyhle jevy budou existovat, a existují bohužel v relativně velké množství, já to vnímám tak, že to jsou prostě programy, které vytváří most přes ty propasti, které existují. Až tyhle propasti nebudou existovat, nemusí existovat ani tyhle programy. Myslím si, že není jiná cesta, jak si s tím poradit. Nedokážu si představit, jak tohle vyřešit. Pokud někdo samozřejmě takový recept má, tak jsem s ním, protože asi bude levnější a všichni to přivítají.